skákání v pytlích, slalom mezi překážkami nebo třeba skok daleký. I s těmito disciplínami se museli potýkat děti na olympiádě mateřských škol Litoměřice. Tradiční sportovní klání, na které se děti těší a připravují dlouho dopředu, hostila zahrada mateřské školy Kytička. Medaile dětem nakonec předal místostarosta Litoměřic Jiří Adámek. Děti tady soutěží v jednotlivých disciplínách, mají možnost se porovnat s ostatními kamarády, zasportovat si a podporujeme tak vlastně jejich zdravý pohyb. Litoměřické mateřské školy aktuálně žijí především zápisy dětí, které nastoupí po prázdninách. O mateřinky je tradičně zájem, místo se ale najde téměř pro všechny děti. U zápisu bylo 260 žádostí, pravděpodobně uspokojíme téměř všechny. Ještě zápisy uzavřené nemáme, protože opravdu poctivě počítáme body, poctivě počítáme, abychom nikomu neukřivdili. A v tuhle chvíli vám opravdu uzavření zápisu nemohu říct. Největší zájem byl letos o mateřskou školu Delfínek v ulici Bárova a mateřskou školu Sedmikráska v Ladově ulici. Sociální služby po dvou letech opět v ulicích. Veřejnosti se představili ve čtvrtek 18. května přímo v centru Lovosic na Václavském náměstí. Prostor na akci dostalo celkem 13 poskytovatelů sociálních služeb. Některé z nich sídlí přímo ve městě, jiné v nejbližším okolí. Akci jsme pořádali každý rok, nicméně jsme teď měli dva covidové roky, takže ji pořádáme teda po dvouroční pauze. A je to v podstatě jakoby pátý ročník. Cílem této akce je představit občanům sociální služby a takové ty související služby, aby v případě, že se dostanou do nějaké tíživé sociální situace, tak věděli, kam se obrátit. Služby tady ve svých stáncích nabízí svoje výrobky, výrobky svých uživatelů, svých klientů, dělají třeba i nějaké pochutiny, aby mohli ochutnat lidi, kteří přijdou, co se třeba vaří pro lidi bezdomová. Máme tady docela velkou škálu služeb, jsme za to rádi. Město je určitě rádo, že fungují sociální služby dobrým způsobem. Na akci dorazil také Český Červený kříž s ukázkami první pomoci a úplně poprvé byla mezi účastníky i pražská organizace Náš slunovrat, která se snaží o maximální podporu osob se sníženou soběstačností a zajišťuje například službu nepřetržitého nouzového volání. Do Lovosic přijela také speciální sanitka, ve které se lidé mohli nechat zdarma a anonymně otestovat na některé nejen pohlavně přenosné choroby. Svůj stánek měla i litoměřická diakonie. Naše organizace pomáhá lidem s duševním, tělesným a mentálním handicapem. Vlastně diakonie má několik středisek. V tuto chvíli my zde zastupujeme střediska sociální rehabilitace a podpora samostatného bydlení a chráněné dílny. Nechyběl ani doprovodný kulturní program, který bez nadsázky roztančil všechny přítomné. Chtěla bych poděkovat hlavně dětem z mateřské školky, který zpíval jako první a sboru z mateřské školky Terezínská a pak tady byl sbor Koťata a ty taky zpívali, tak těm bych taky chtěla poděkovat a vystupují nám ještě Lucarino Dance, to je taneční skupina složená z handicapovaných lidí, takže těm bych taky velice ráda poděkovala, ty dneska budou tančit čtyřikrát. Město Lovosice fungování sociálních služeb dlouhodobě podporuje především dotačním programem, který vyhlašuje na začátku každého roku. Letošní jubilejní 15. ročník Noci kostelů proběhne v pátek 2. června. Také v litoměřické diecézi budete moci tento den navštívit celou řadu pozoruhodných církevních památek v netradičním čase s jedinečnou atmosférou a originálním programem. Máme připraveno 275 kostelů a kaplí a modliteben, které budou tu noc otevřeny a samozřejmě ti, kdo budou chtít, tak je mohou navštívit. Je proto připravená celá řada akcí, takových věcí, jako jsou koncerty, představování místních křesťanských společenství a vůbec je to taková noc, kdy ti, kteří do kostela normálně nechodí, tak mají možnost ho vidět otevřený a ještě při zvláštní atmosféře, to znamená v určitém třeba světle svící a v určitém takovém i jiném čase, než je obvyklý čas bohoslužeb.
K noci kostelů vychází i tento rok tištěný průvodce a druhým rokem budete moci k orientaci, informacím a programu využít rovněž mobilní aplikaci. Jako vždy je velkým lákadlem noci kostelů také možnost navštívit objekty, které obvykle nejsou veřejnosti přístupné, podívat se do kaplí, které jsou součástí hradů a zámků, ale to poprvé dokonce navštívit místa se zaniklými sakrálními stavbami, těmi budou bývalá Mariánská kaple na Mariánské skále v Ústí nad Labem a zasypaný kostel v Radovesicích. I zde bude připraven zajímavý program, který ve všech zúčastněných lokalitách připravuje celá řada organizátorů a účinkujících. Na noci kostelů spolupracují pořadatelé zejména s farností, farníci, podílí se na tom města, obce, zastupitelé měst a obcí, kterým bychom chtěli velmi poděkovat, protože bez jejich práce by to nešlo stejně tak jako duchovním, kteří jsou zárukou pro nás jako pro hlavního koordinátora noci kostelů litoměřické diecézy. Kompletní program letošní Noci kostelů naleznete na www.nockostelů.cz. Minulý rok se v litoměřické diecézi zúčastnilo Noci kostelů 40 000 lidí. Také v letošním roce můžete podnikat naučné a zábavné výlety s aplikací Geofun a zároveň s ní soutěžit o ceny. Jedinečný systém, který propojuje vzdělávací a šetrný pobyt v přírodě a možnosti nejmodernějších technologií, vás zavede na nejkrásnější a nejpozoruhodnější místa v Českém středohoří. Aplikace Geofun vlastně volně ke stažení pro chytré telefony působí celorepublikově a my jako Správa chráněné krajinné oblasti České středohoří jsme v ní vytvořili 10 tras, které si můžou návštěvníci projít. Na jedné z nich se právě nacházíme, jmenuje se Křehký svět koníkleců a provází přírodou vrchu Hradiště a Holého vrchu Uhlinné. Tato trasa vlastně ukazuje pestrou krajinu, která se tady kolem Hliné nachází a zároveň ukazuje jeden z místních unikátů, což jsou koniklece. Konkrétně zde na této oblasti rostou tři druhy. Koniklec luční český, koniklec otevřený, který patří mezi kriticky ohrožené druhy a pak jejich kříženec koniklec Hakelův. Já jsem Myšpule. Z mých květů se postupně tvoří nevelké plody, připomínající šípky. Krásnou krajinou Českého středohoří v okolí obce Hliná vás bude v Geofunu provázet zdejší bájná postava a ochránce pohoří Středohoř. A kromě toho, že se od něj dozvíte mnoho zajímavostí o unikátní krajině, má pro vás nachystány zábavné úkoly. Od počátku května letošního roku navíc můžete při výletech s Geofunem soutěžit o lákavé odměny. Stačí si vlastně jenom stáhnout tu aplikaci, stáhnout si 10 tras z Českého středohoří a vyrazit ven. Návštěvníci během absolvování těch jednotlivých tras budou sbírat body, takzvané geonky, a ti, kteří jich nazbírají nejvíc, tak mohou vyhrát zajímavé ceny, které nejsou jenom od Agentury ochrany přírody a krajiny České republiky, ale i od místních producentů a držitelů regionální známky České středohoří. Máme zde ceny například od pražírny kávy Zobán, od bylinkářství Křešík, z místní pršutérie Chovaneček nebo ze včelí farmy Ankas. Soutěž potrvá až do konce října a poté dojde k vyhlášení vítězů. Výsledky najdete na webu a sociálních sítích Live České středohoří. Od začátku května platí nová pravidla pro štětskou senior dopravu, upravují cenu dopravy a rozšiřují možnost jejího využití. Ze stávajících 40 korun se cena snížila na 30 korun pro jízdu na katastrální území města Štětí a jeho místních částí. Senior dopravu mohou najednou využít až 3 přepravované osoby a také v tomto případě zůstává cena stejná, tedy 30 korun. Senior doprava byla zavedena v roce 2020, ale pak nám do toho přišla doba covidová, takže senior doprava byla využívaná, ale podle nastavených podmínek jsme zjistili, že ne v takové míře, jakou bychom si představovali, a vzhledem k tomu, že bychom chtěli auto, na které jsme dostali peníze od firmy Mondy, opravdu využívat, tak jsme ty podmínky změnili. Nová pravidla senior dopravy jsou platná od 1. května. Já mám k dnešnímu dni informaci, že senior doprava se rozjíždí celkem úspěšně a pan řidič zaznamenává pozitivní změny.
Nově mohou využít seniori senior dopravu také k cestě do okolních měst, konkrétně do Roudnice nad Labem, Litoměřic a Mělníka. Cesta do okolních měst však nezahrnuje možnost nákupů v obchodech. Umožňujeme jízdu do Roudnice nad Labem, do Mělníka a Litoměřic. Částka za tuto dopravu je 50 korun. Tuto změnu jsme navrhli z důvodu, že máme spoustu občanů, kteří potřebují vyřídit různé záležitosti, například na úřadech, právě mimo Štětí, anebo se nemohou dostat k odbornému lékaři, protože nemají třeba nárok na sanitu. Mění se rovněž maximální počet jízd. Od května mohou seniori využít senior dopravu 10x měsíčně, tedy 5 jízd tam a zpět. Dosud to bylo možné pouze 6x. Tulekfest 2023, to je benefiční festival na podporu psů a koček 9. a 10. června v cyklokempu Loděnice Brna, kde zahrají Houba, Kája Mesája, Zuby Nechty, Točíla, Švihadlo a další. Více na www.utulekfest.cz. Jedna noc a stovky otevřených kostelů. Komentované prohlídky, koncerty, otevřené věže, krypty, zahrady, zajímavá setkání, přednášky a dalších více než 1000 programů. Navštivte jubilejní 15. noc kostelů v pátek 2. června. Informace na www.nockostelu.cz. Potřeba energie v dopravě roste ve všech hlavních regionech světa. V Evropské unii doprava představuje s 32% energeticky nejnáročnější sektor, přitom například v průmyslu či zemědělství spotřeba energie klesá. 56% energie v dopravě spotřebovává individuální automobilová doprava. Evropa je z 94% závislá na ropě. Z toho 84% ropy je dováženo ze vzdálených, často politicky nestabilních zemí. Alternativy ale existují. Určitě se vyplatí jezdit hromadnou dopravou. Například jízda po železnici spotřebovává 5x méně energie v přepočtu na sedadlo než jízda autem. Zajímavou možností je také sdílení jízdy vozidlem, takzvaný carpooling. Dále využívání alternativních pohonných paliv, i když pozor, plynné alternativy LPG a CNG také vznikají z fosilních zdrojů. Poslední dobou se rozvíjí elektromobilita. Ta neznečišťuje ovzduší v místě jízdy, má více než 2,5x vyšší účinnost motoru a dá se vyrobit z obnovitelných zdrojů. Jezdit by se mělo také ekonomicky. Dle pravidel zveřejněných na www.vítejtenazemi.cz. Vytvořme Litoměřice dostupné všem. Seznamte se s plánem udržitelné městské mobility na www.litoměřicedostupnevšem.cz a na facebookových stránkách plánování dopravy v Litoměřicích.